Dobrý den. Chtěla bych vám představit třídu 5. B, neboli třídu knihomolů, kteří vám představí dvě jihočeské pohádky ze Slavonic a Dačic od Báry Slukové a Jaroslava Kerlese. Doufám, že se vám bude představení líbit a že se i něco málo přiučíte. Tak holky, honem z pelechu, vstávejte! Ještě 5 minut. Mžourala Tonička ospalená Jakuba. Je to jedno, třeba 10. Jestli chceš, aby tě tu Petr našel, jak se líně povaluješ. Když jste si domluvili výlet, tak si klidně spí. Ale Bohunka už má vyčištěný zuby. No jo, vzorná Bohunka. Večer se výlet domlouvá snadno, když je ráno daleko. Ale už si nikdy s nikým nic nedomluvím na ráno. Když je v pelíšku tak krásně. A ještě k tomu o prázdninách, když máme odpočívat. Kriste pane, kluci už jsou tu. A Tonička vysvědala, jako by ji štípnul. Kam máte vlastně dneska namířeno? K Zálužicím. Do té malé zátočiny se knihy. Letos jsou tam nejkrásnější. Knihy jsou krásné. A víte, jak jsou důležité pro Slavonice? Určitě ne. Tak hezky jeste a já vám to zatím budu vyprávět. Kameník Vincek nemohl uvěřit vlastním očím, když se vrátil z učení a tovarišských toulek zpátky do rodných Slavonic. Dojatě se zadíval knížským domkům pod Strání, kde vyrůstal. V cizině se dověděl, že mu rodiče zemřeli, a tak domů nepospíchal. Ale teď, když věděl, že už něco umí, zatoužil po svém kraji a milém městečku. Ještě jednou se rozhlédl po náměstí a stuhl. U kašny stál anděl. Ahoj, Vincku, jsi to ty? Promluvil anděl lidskou řečí a Vincek byl u vytržení. To je přece sousedovic Hanička. Haničko, no to není možné! To jsem ráda, že jsi zpátky. Je mi líto tvých rodičů. Ale pojď k nám, naši tě rádi uvidí. Teď se nám daří moc dobře a budeme na náměstí stavět dům. Ty jsi přece kameník, ne? Nechceš nám ho postavit? A Vincek už seděl v sednici Haniččiných rodičů a ani si neuvědomil, že proud slov, ve kterém se ztrácí, nyní již nepatří Haničce, ale její mamince. Ty, Josefe, já si myslím, že bychom měli dát tady Vinckovi šanci, ne? Když je kameník a ve Slavonicích ještě nestavěl, tak aby se nějak uchytil. Vždyť je přece jako náš. A Vincku, dej si ještě buchtu. Co pak ti u nás nechutná? Jsi ty mi kluku, ale nemluv. Celý tatínek, já bych mu stavbu rád zadal. Ale když už jsem dal Krejnovi zálohu, Haniččin otec nestihl dopovědět, protože už byla jeho manželka s řešením. Záloha byla přece na plány, ne? A plány má předložit až za týden. Dáme Vinckovi taky týden. A když budou jeho plány lepší, tak musí Krejn pochopit, že si vybereme Vincka. To přece musí pochopit. To pochopí každý. Zvlášť, když náš dům bude ten nejhezčí. A to bude, ne? Vincku, posloucháš mě? Vincek nepatrně kývl hlavou a Haniččina maminka ho už vyprovázela. Tak Vincku, nocleh jsem ti domluvila u staré Machové. Budeš mít komůrku tam do sadu. Tam je klid na práci. A to ti povídám, víc jak 10 grošů na týden jí nedávej.
A kdyby tě šidila na jídle, tak mi přičíst. A Vincku, vezmi si ještě na cestu buchtu. A dobrou noc. A za Vinckem zaklapla závora. Zastavil se na zápraží a vzhlédl ke hvězdám na obloze. Tak zase doma, pomyslel si a cítil se šťastný. Unavený, zmatený, ale šťastný. Říká se, že ráno je moudřejší večera. A Vincek musel začít přemýšlet. Takže nějaké peníze mám, bydlet kde mám. Stačí začít pracovat. Jenže jaký dům mám postavit pro Haničku? Musí být dokonalý, pohodlný, prostorný, bezpečný a krásný. Vždy v něm bude přece bydlet Hanička. Dal se do práce a do večera měl plány hotové. Byl to totiž dům jeho snů. Jen jedna část domu na jeho plánech chyběla – štít. Vincek si nevěděl rady. Žádný ze štítů, které na svých cestách viděl, nemohl ani zdaleka stačit Haniččině kráse. Ach, Haničko, moje milá, na takový úkol si netroufnu. Druhý den se šel podívat do města, aby nasál inspiraci. Posadil se ke kašně a pozoroval okolní domy. A nápad stále nepřicházel. Ale přicházela Hanička a bavila ho svým štěbetáním. Vincek byl v sedmém nebi. Jak jen stvořit štít Haniččina domu? Proč jsi dnes tak smutný? Zítra má tvému tatínkovi odeslat plány vašeho nového domu. A ještě mi chybí štít. Nemám žádný nápad. Ale no tak, když jsi tak šikovný, tebe určitě něco napadne. Jen pozor, aby ti nenapadlo klíště, to bys dokonal. Snažila se Hanička přítele rozveselit a když žerty nepomohly, začala na Vinska rozpustile cákat vodu z kašny. No tak Haničko, co pak to nechápeš? Já ten štít nevymyslím. Neumím to, umím jen obyčejné domy. Jsem obyčejný kamení. Na takovou stavbu prostě nemám. Ale máš, odpověděla Hanička klidně, natáhla se nad kašnu a utrhla květ leknínu. Máš na to, ale kdybys neměl, měla bych tě stejně ráda, i jako toho nejobyčejnějšího kameníka na celém světě. Dopověděla a vetkla mu do knoflíkové dírky leknínový květ. Už jste asi poznali, že Vincek žil půl života jako ve snách. Také ten večer přišel domů jako ve snách. Položil leknínový květ na stůl a začal kreslit ten nejkrásnější štít, jaký kdy ve Slavonicích měli. A štít ve tvaru leknínu ve Slavonicích dodnes. Dnešní večerní posezení bude slavnostní. Smutný okoun Matěj má narozeniny. A všichni od rána přemýšlejí, čím mu udělat radost. Na smutek je sladký. Ale Matějovi asi nepomůže. A kde můžeme sehnat něco sladkého? U paní Línové je to hotová kouzelnice. Doneste jí trochu puškvorce a uvidíte, co vás z ní naučí uvábřit. A opravdu, puškvorcová cukrátka paní Línové byla skvělá. Ještě, že je Bohunka před Toničkou ubránila. Jinak by pro Matěje nic nezbylo. Ujídala jedno cukrátko za druhým, až vrazila do Petra. Kde se tu bereš? Byli jsme s Pavlem pro dárek pro Matěje. Snad ne u paní Línové. Ano, umí výborné sladoučké rákosové špalky. Tak to máme zkažený překvapení. Ale překvapení přišlo, když večer Matěj rozbaloval balíčky. Kapr Ctirad mu k puškvarcovým cukrátkům a rákosovým špalkům přidal ještě celou krabici leknínových bonbonů a Línovi sklenicu toho nejjemnějšího blatoukového medu. Smutný okoun Matěj nejprve ukápl slzičku do jetí. Pak se ale k úžasu všech přítomných rozesmál na celé kolo. Já jsem dnes ten nejšťastnější okoun na světě.
Tak sladké narozeniny nemá nikdo ani v Dačicích. A strýček jak vyprávěl, proč právě v Dačicích? Náš sladký příběh je z doby, která nebyla tak proslazená, jako je ta dnešní. Cukřenka nestála na každém stole a děti si do školy nenosily tatranky a sladké limonády. Jen tam, kde stál cukrovár, bylo líp. Hospodyňky měly ve spíži velkou cukrovou homoli a z ní usekávaly, kolik právě potřebovali na vaření nebo na stůl. Nejslavnější cukrovár byl v Dačicích. Jenže zrovna ředitel dačického cukrovaru měl s cukrem největší problémy. Zase už je ten čaj přeslazený. Od rána do večera jsem v práci. Celý den se nezastaví. A když si chci doma trochu pohovět, mám jednou hořký čaj a jednou přeslazený. Zředím ti to. Omlouvám se, Krištofe. Nikdy se to nedá odhadnout. A dolévala šálek z konvičky s hořkým čajem. To je nějaké alchymie. Zabručel ještě pan ředitel Rad, když si všiml, že má manželka zavázaný ukazováček. Co se ti stalo? Sekla jsem se při sekání tvého cukru. Krištof se zastyděl a dopil čaj. Dlouho do noci pak seděl ve své pracovně a přemýšlel. Seděl, ale nic nevymyslel. Když odbyla půlnoc, oslyšel ze spíže nějaké strachání. Vrazil dovnitř a vidí, že na cukrové homole sedí tlustá myš. Nevěřícně si nasadí cvikr a přisvítí lucernou a teď se teprve lekl. Není to myš, ale malinký kulatý mužíček. To seš ty? Pronesl mužíček otráveně. Tak si chvilku sedni. Já to ještě musím zkontrolovat. Co chceš kontrolovat? Tohle naše spíš. Já vím, ale já ji mám v rejonu. Tak ji musím zkontrolovat. Mužíček se mírně uklonil a představil se. Jsem Skříteček Sladílek. Skříteček? Teď už se Krištof nebál a splná hrdla se rozesmál. Vypadáš spíš jako skřet. Popichovat, to ti jde, viď? Urazil se Skřítek. Ale vlastní ženu bys nechal, ať se prsty useká. Já vím, je to problém, ale vážně nevím, co s tím. Přemýšlel jsem nad jinými sekáčky nebo tvary homolí, ale nemůžu na nic kloudného přijít. Tak já ti pomůžu. Ale ne kvůli tobě, kvůli tvé ženě, aby se s tím už nemusela trápit. Vážně? Když si tak mlsnej a ona pořád musí sekat. Budeš moc hodný. Protože takhle mlsných mužských moc není. Věř mi, mým rejonu si nejmlsnější. Chudák tvoje žena. Tak pomůžeš mi? Samozřejmě. A Skřítek vytáhl z rukávu kousek přeloženého papíru. Když ho ale podával Krištofovi, ještě ucukl. Ale na manželku se už utrhovat nebudeš. Ne, nebudu. Sliboval Krištof a nedočkavě rozbaloval papír. Uprostřed čisté stránky se skvěl černý čtvereček. Co to má znamenat? Zakřičel Krištof a začal se rozhlížet, ale Skřítek už byl ten tam. Naštvaně zahodil papír na zem a šel spát. Ráno připravovala Krištofova žena snídani a našla ve spíži papír se čtverečkem. Nechápavě jej pozorovala a najednou nadšeně vykřikla. Krištofe! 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 To je geniální! Ty jsi opravdu ten nejchytřejší cukrovarník na světě. Máš úplnou pravdu. Když se bude cukr místo do homolí lisovat do malých kostiček, budu ti dávat do čaje pořád stejně cukru. A nikdy už se neseknu. A Krištof se znovu zastyděl, pohladil svou ženu a šel do cukrovaru. Vynalézt lis,
na výrobu cukrových kostek. A protože se mu to podařilo, má kostka v cukru dnes v dačicích svůj pomník.